Zdravíčko, já vás zdravím dnešního videa, dnešního vlogu. Rozhodla jsem se dneska blokovat, protože na moje úplně první tetování. Beru iPad do školy, mám dneska nutou. Dobrý ráno! A o, čau Sophie! Běžím, takže vidíme se po škole nebo ve škole. Zdravíme, teď jsem tady s Áďou, já jsem ve škole vůbec natáčela a teď jsem si vzpomněla, že vlastně natáčím vlog. Takže jsem se trošku nervózní. A teď jdeme na obídek. Hrozně se těším na řízek. Jdeš vlastně Áďu se mnou, proč? Já jdu jakožto kameraman a jdu se tam domluvit svoje tetování. Počkej, já jako psychická podpora, tak jo. Takhle, já jdu jako psychická podpora domluvit se tetování jako kameraman. Ano, natočím vám jídlo a potom se tam uvidíme. Tak už zase nic. No. Jsme jeli autákem a musím se parkovat nevím. Já jsem se přežrala hrozně, ale asi mě bolí, že to i z toho, že jsem nebyla zdrožku. Já ukážu s Petričku, koukejte na to, tady jsem prostě takhle. Ano. No, prostě jsem zaparkovala trošku jakoby zbytečně daleko, protože jsem si myslela, že to jinde. Já bych jenom chtěla dodat, že my bydlíme v celý Skužovat a vůbec nevíme, kde jsou ty místa. Chce to vypnout? To bude vypadat, že mi například. Tak myslela, že jak se cítíš. Že já nevím, kdyby to bylo jako náležet, takže takhle jako přečte. Jo, a jako takhle to vypadá, i z dálky to vypadá dobře. Dobrý. Horší už to nebude. Jo, tak to se dá, když jde spolu. Taková osíčka, jo. Ale vůbec nebolelo, ani to jako štíplo nepříjemný, ale jako fakt úplně třeba 5 z 10 bolé s tím, že to bylo moje první, takže potom to bude třeba míň, no nevím. A pošli ještě jde Áďa, takže půjdem spolu. No, já se borovice. Takže tak. Takže děkuju Adélce, že se mnou šla psychická podpora, kameraman. Jako takhle, já prostě kameraman jsem dobrý, jo, to se ví. To se musí uznat. Ale já jsem mám pocit, že jsem trošku na ty srálám. Ne, mě to bylo takový trapný, víš mi čím. No ale tak mě to ti nemůže být trapný, když jsi youtuber. Já ukážu své nechty, koukejte. Hezky nechty, jdem. Ukáž své nechty. No to nebudeme. Áďa má zešinu za 25 korun. Já mám zešinu za 25 korun. Porovnání. Jusácký, tohle je úplně nádherný, jako takový fakt jak dělaný tohle, to je jako fakt hnusák. Prostě jako přítela mám. No, já nemám přítela, tak si takže já už jsem doma, jenom bych si vám to ještě chtěla říct takový jako update, nebo jak to trošku probíhalo, abyste měli představu. Já jsem tam šla s tím, že si nejsem úplně jistá, jako jak to bude moc veliký a takhle. A kam to přesně dát? Já jsem nevěděla, jestli takhle jsem dolů nebo jsem nahoru a spíš jsem chtěla jako sem, ale ještě bylo jako varianta tady, ale teď se z něco jiného. Konec se to teda zvolilo sem. Ono vždycky ta taterka nebo tater, to oni jako natiskla ten papírek a několikrát vám to různě můžou zkusit jakoby polepit a jak by se vám to líbilo, jak byste si to představovali. Je to tetování mi tam stalo 1500. A myslela jsem, že to bude levnější, jako, že myslela jsem, že to bude tisícovka, protože kamarádka má jako mnohem větší a má to taky za 1500, tak jsem tak jako podle toho uslizovala. Bylo to úplně moje první tetování. No jinak ta tetérka byla strašně příjemná, úplně hodná. Jako fakt, já jsem byla taková trošku nervózní, jsem tam šla. A potom, jakmile jsem se s ní začala povídat, v tom prostředí jsem byla, tak úplně jsem byla v klidu. A jsem teda ráda, že jsem a jsem teda moc... Jako jdeš kuchyně, jako co myslíš? A jsem teda moc ráda. A ještě co bych k tomu řekla. No, kdyby vás zajímalo, jako co to je, mám tam napsaný Still a Flicker of Hope, což je citát z písničky Flicker od Nyla. Na to prostě význam, i když prostě obrůž tam suchá a už se tam přesně nebude já mám vždycky hroznou jakoby potřebu si obhajovat to tetování před ostatníma, ale vlastně zároveň jako je to moje tělo a všem vlastně může být úplně jako jedno, co to znamená. Kdybyste měli nějaké otázky nebo tak, tak můžete ještě tak napsat, ale já si myslím, že jsem řekla jako všechno zásadní. Na tom fakt není jako žádná věda.
Takže tak. A zítra jdu na masáž. Lidi, tenhle týden je úplně bomba. No jo, nebudu to dál okecávat, protože jsem z toho nadšená. Teďka koukám na video, který jsem vydala teďka s Adamem. Já vás všechny moc zdravím. Já jsem poslední dva dny vůbec natáčela, protože jsem jako nějak to nemyslela a nějak jsem prostě nedělala se mi nic extra. Tetování vypadá super, akorát mi trošku vypadalo káčko. Jakože jenom tak milimetr. Ujdu jenom na to doplnění a teď je to vlastně namažu takhle bambuckým máslem. Teďka právě pádím do nemocnice, protože dneska jdeme se školou na jakoby prohlídku krve, jak se odbírá a tak. Make-up hezky a podívejte na tu pusu. Ta pusa se mi dost povedla, bych řekla. Hello! Dneska jdeme s Adamem na running sushi, takže teď se jdeme zpátky dolů, protože prostě jsme vystoupili na špatné straně. Udělám takové video, kdo sní víc running sushi challenge. Mě se prostě motá lava, já jsem se podělala a padám. Mám hlad. Chci se pojít na vinyl, chtěli jsme na Chodov, ale pak říkáme, ty vole, to je hrozně daleko, nechce se nám. Takže jdeme na Smíchov. Tak, mám tady už kravaty. Já mám tohle obří a bude to takticky, tohle už si nedá, protože jenom jedno to velký. Takže já už mám zatím jakoby dva talířky a dám mi tady nějakou batátu. Měm a tady to je dobrý. Kenica, že mám ráda krevety. Dám tady a dám podle mě ty se posereš. Měm, ale to bude jako štrudl. Jo. To je jablečný, ne? Kolik jsi měl talířku? Jak nevíš? Teď se máš počítat. No, já měla tři. Tak Adam samozřejmě říká mu, počítej si to, on už neví. Kolik jich měl a já už se to taky ztratím. Já jsem jich měla sedm, jsem jich snědla. A tady mám osm, tady mám devátý, tady mám desátý, ale to já nechci. Chyba jaký košíček, když jsem podělal. To je sushi. Takový jste tady docela podobný druhy, no. Tak už začínám být trošku plnější. Já jsem tady to. Já tady prostě dneska jakoby jim spíš, jo. Jahody, krevety, tohle pyré. Ahoj. Tak Adam vzal jeden knedlíček. Já jsem docela plnej a už jako jim z poslední. No Adam je to totální totiž bomby, jo? On vidí tohle a Adam. A já už jí má tolik, že už nevím, že on jí hrozně rychle. Jakoby to je prostě zajíc pita, nebo jestli to je sladký, nebo jestli tam bude to maso. Já si myslím, že tam bude takový ten sezam. Maso. To ani nejde reálně napíchnout. Tak ochutná. Fuj. Fuj, pardon, to se neříká nadrát. Fuj, ale tohle je fakt jako divný. To je takový zvláštní, jako. Já mám ráda žela, ale jako, no, tak dobrou chuť. Co to bude dobrého? Jako jestli to bude, jestli nebude dobře, jako se z toho pobudou, protože jsem to plné. No, a je to sladký, aspoň. Tak kokosový. Kokosový, no ani kokos už nechci, ani. Jako bym. Já dělám, jak kdyby byla v Survivoru, že já už kokos nechci. To je úplně hezký, to je rozmazaný za tebou, to pozadí. No, tak nemůžu. Já měla asi z 12, 13 jsem měla 8, kde byly krevety a 2 jsem měla ovoce. Tak čau. Tak lidi, ale mluví úplně blbě. A je docela v čilu. Ahoj. Já kvapuju asi na sáku, kde je úplně blbě. A já že ne, že tady nechci sedět sama. A on, je to hrozně špatně. Je mi špatně. Co ti chutnalo nejvíc? Banánový, sushi. Tak to mě nejvíc ze všeho chutnaly ty jahody. Ne, já nevím, no, asi bych si ještě měla nějaký sushi. Tady to jsem ještě neměla, já jsem asi ještě dál. Já se pomlil. Já už nechci, je to fajn. Tak teďka jdeme do jiného Luxoru a jdeme se podívat, pokud tam má nějaký další vinily. A jdeme si chce koupit plakát.
jsem prostě sem oběhla a koukejte, co tady mají. Koukejte, ano, to stojí ale 16 a já to prostě nemůžu teďka koupovat. Ukažte dvě najlova, no, takže co mám dělat, prosím vás, lodi. To je úplně v prdele, protože koukejte, já jsem dělala tohle. Pak vidím tohle. Ještě všechny, prosím. Já vám tady dám číslo účtu a prostě sponzorujte mě, já vám pak budu točit unboxingy. A jdeme, to je to, co jsem si chtěla koupit. Já vím, že jo. A teď to stojí 14 a na internetu stalo ale 1000. Takže beru si asi toto, protože tady ty hry, koukejte, tady i Selena, jsou prostě všechny nejlevnější z těch všech, takže to asi beru, protože se mi to hlavně i nejvíc hodí do pokoje, jak je tam ta růžová. A potom si beru Ford. Já jsem si nejdřív chtěla vzít Made in AM, ale potom jsem si řekla, že tam chci mít i Zayna, takže takhle. Tak chci vám ukázat, co jsem si koupila. Koukejte, jo, takhle to vandí, CDčko, a v tom je tohle, a tam jsou fotky, jo, to jsem nevěděla. Ten vinyl si rozbalím až doma, takže to vám natočím až doma. Tak já už jsem doma, jsem docela už jako jetá, to bylo asi jako to je tragédie. Každopádně jdu vám ukázat tak jako ten vinyl v rychlosti, takhle vypadá. Jsem vás ukázat, jak takhle se rozkládá. Tady je ta gramofonová deska, tady ještě. Nebo fotky, jako moc tam není, ale je tady takhle vypsaný ty písničky. To je klasika, prostě ty lyricsy. A to voko? To voko je nádherný, takhle. Tak strašně si chtěla koupit to The Tortured Poets Department od Taylor, protože to máte, tam máte prostě v tom knížku, ale dostala 14 a to jsem si říkala, jako na ty musíš prostě se krotit. A to CDčko vy takhle otevřete. Já myslím, že to není jako jenom CDčko, ale máte v tom prostě i nějaký takový jako věc navíc. A to jsou ty třeba tady ty fotky. Takhle a tady máte prostě fotky. A to je strašně roztomilý. A tady je takový thank you note. Wow. Takže to je všechno, doufám, že se vám tohle video líbilo. Bylo to zase takový trošku jako náhled do mého života. Mějte se moc krásně, uvidíme se u dalšího videjka brzy a love you, bye.